To, toto, co mám na prstu, je touchgear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hlubu jaro. teď tu mám řeč, já. Návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Já jsem Xero, ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska se podíváme na komentovaný replay s jedním z nejvíc OG medek z celé hry a to se jistě oběk 140 uh, osobně se jedná o moji, prv, o moji první desítku vůbec uh, to znamená, že je moje první desítkový medko samozřejmě a uh, já mám k tomuhle tanku takovej, takovej fakt jako hodně pozitivní vztah, on sice 140, statisticky v dnešní metě by měla být docela hodně jako zabitá, protože tady máme opravdu metka, který jsou lepší, prostě jsou lepší, STBák, TVPčko, Šede dvojka je papírově taky jako lepší, má lepší arvo, lepší gun depresy. Ale 140 má pořád do sebe něco, co málo který desítkový metko má a je to strašně zábavný stroj na hraní, s kterým jste opravdu schopný ovlivnit bitvu jedna radost. Tady ta bitva, na kterou se podíváme na Fňoustu, tak byla hrána na streamu a tímhle tím myslím, Koblíška, který si 140 requestů na streamu, za což teda ještě jednou děkuji za content na videjko. A, a podíváme se tady na popadu pěkný OG, to Kerry. Já jsem se rozhodl jet se 140, -kou... tady jsem, tady jsem zkoušel pérování, je mi to jasný, je mi to jasný, tady jsem zkoušel pérování, ale rozhodl jsem se, se 140 je tady klasicky do rohu, protože vy přece, jako, sice máte relativně dost slabou věž, ale i tak ta věž dokáže bouncovat, to znamená, že pokud by se tady před ním objevily nějaký metka, nebo nějaký TDčka, jako právě teď, tak já si tady jenom zacouvám, hlavně jsem se, se, teda nespot, ale jenom bych si zacouval a hrál to přes Gun depresy. No a tady... Uh, jsem si všiml, že ta T30 píkla do toho keře, uh, takže že jsem mu tam dal blindshot, bohužel jsem se spotl a tady je přesně vidět to, o čem jsem mluvil, že proč mít halldown, nebo proč se snažit vždycky být se 140 v haldownu, i když ten turret armor nemáte za stolik silnej. Já se tady pokusím najít, kam mě bouncela ta T30. A klasicky to zaznajít nemůžu, takže kdyby jste lidi v komentářích si všimli, kam mě bouncnul, tak mi to určitě napište do komentářů, protože já to nemůžu najít v ránu prostě. A každopádně té co jsem už zmlátil v podstatě na polovinu HPček a tím, že mám tady tu pozici, tak můžu zároveň pomoct tomu PDBčku s tou E5 a TVPčkem. Dostal jsem jednu ránu, ale to není zas takovej problém, protože já jsem to tady objel, ať prostě na mě nemůžou animáci střílet, hlavně ta E5. Objel jsem to a najíždím tady tomu PDBčku s tím Johem pomoc. Dopínám tady dopínám tady to TVPčko, naši buddístci dopínají tu E5 a ještě nám tady... <laughs> 704 si tady dojela pro, pro suicidní jednu ránu, takže si dal jednu ránu a já ho dopínám. Takže skóre už je 3-0. teďka reálně 4-0, protože <laughs> tohle je přesně síla to 140 -tky. Vy pokud máte několik enemáků, který mají málo HP, tak díky vašemu skvělému DPMku, krásnému reloadu 5,2 vteřin a velmi dobrý pohyblivosti, tak jste schopni ty kily vyžírat úplně jak blázně. Samozřejmě 140 neslouží jenom od vyžírání kilů. Taky můžete na jedna padebečko nabít HEčka, vaše HEčka se 420 alfou uh, s, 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 s tímhletím DPMkem jsou opravdu juicy. Takže tady jsem se maličko nafeedil uh, do toho padebečka a zbývají už jenom dva tanky. Uh, vy si teďka říkáte, zero, proč nám ukazuješ bitvu, kde máš prostě po dvou a půl minutách tři a půl tisíce. A uh, když oni mají už jenom dva tanky naživu. No a, a to, je právě pro, to je právě ono, protože vám tady tu bitvu ukazuju. Protože aktuálně uvidíte, jak se 140 jde zlepšit průměrná bitva během minuty a půl. Tak. našel jsem si tady tu stovku. Uh, zároveň se mi cooldown adrenalin, takže úplně krát, tady jsem mu měl mířit líp na ten pás, tadyhle jsem ho měl treknout, nebo pokusit se o toho treknout. Uh, tady jsem si tak nějak říkal, že mu zkusím zamířit roletku, ale pak jsem si řekl, pak jít, stejně bych to ráno onu neproměnil a ten joch vystřelil. A já díky tomu, že jsem si celou bytu víceméně držel HP, tak najednou ze 4,5 tisíců, teda ze 3,5 tisíců mám tisíc na jednou pět, a zdaleka nekončíme. Já se tady budu zkoušet hitamat a střílet tu roletku té stovky, bohužel jsem ho netrefil, ale Joh tady overpíknul, takže já mu úplně zadarmo dávám ránu a mám ještě HP. co já nesmím, co já teďka nesmím, na co si musím dát pozor, je, abych nedostal soustřel. Já si můžu dovolit dostat dvě rány od té stovky. Já si můžu dovolit dostat, co má zadělo ten joh, dvou ránku, dvě až tři rány od toho joha, ale Nemůžu si dovolit soustřel. Proto... Nebo takhle jakože moje HP jsou plus minus, tak jakože bych to měl přežít. Kdyby uh, mi Joh dal dvě a e stovka jednu. Ale bál jsem se, takže to budu hrát tady pasivně, uh, nikam se neženu. A uh, pořád se tady snažím nějakým způsobem si počkat na chybu na chybu těch enemí. Uh, hevin, tady jsem si už myslel, že se rozjedu ale ta jestovka na mě kouká v tenhle moment, kdy ta jestovka vystřelila tak já vím, že musím je teďka je moje šance a uh, využiju pohyblivosti a ty heviny tady teďka odplynu na DPMku. Uh, přejel jsem si sem uh, za tadyhle ten uh, malinký ridgeline, uh, díky kterému vlastně ty heviny na mě, na mě nemohly a ten joch musel spadnout dolů já mám teda pořád už ty tři kily, ale už nemám 3,5 tisíce, ale už mám přes 6000 tisíc damage No a teďka si pokusím ještě si tady něco vyžrat do toho Joha, on mi bohužel dal ránu, což ale v zásadě nevadí, protože ten Jožin teďka nabíjí a v tuhle tu chvíli já mu dávám ránu. Mohl jsem si asi zkusit dát hečko, bylo by to přes 7000, ale zvolil jsem AP a tuhle tu bitu vyhráváme a myslím si, že docela pěkný gameplay se starou OG 140. -kou. Tohle je pořád hratelné, často se mě ptáte, jestli vůbec má cenu se dělat ještě ruský metka. Ano, má, rozhodně má cenu si dělat ruský metka. I když statisticky a um, co se mety týče, tak nejsou úplně to nejvíc fresh, co byste si mohli vyexpit, ale jak se 140, tak s 62 neuděláte sebe menší chybu. Bylo to MK, byl to uh, High Caliber 6950 Demi 1643 Base expu. Uh, nějaký, něco málo asistu, Ten joch něco zahrál, PDBčko, jinak tady uh, klasicky, tak jakože, nějak nic. Uh, 26, 25, 24 efektiv za střelby, a myslím se, že docela pěkný Kerry. Tohle by byla stará OG 140, občas mi přijde nějaká zpráva Zero Udělal bys nějaký replay, nějakou bitvu s nějakou starou desítkou? Tady máte, vy, co mi píšete, replay se starou desítkou. Uh, doufám, že se vám tady ta bitva líbila, tak jako mě, ačkoliv ne, to nebylo žádný šílený carry průběhem, tak uh, celkově jako agilita a var, variabilita, univerzálnost, ty 140 zase dělají ze 140 prostě úplně skvělej, zábavný stroj na hraní a na potahání bitev. Já doufám, že se vám tady ta bitva líbila. Pokud jo, nezapomeňte hodit palec nahoru. Pokud jste nový, tak určitě odebírejte. Uh, pokud jste to dali celý, napište to do komentářů, čekněte popis videa, poprosím vás o join na náš komunitní Discord server, uh, kde už máme opravdu, opravdu reálně jako hodně lidí. Z... Blížíme se 14 stovkám. Najdete tady upozornění na všechny nové videa, všechny nové streamy. Najdete tady novinky, uh, takže si tady například můžete pročíst něco o nových tancích, které teprve přijdou, takže určitě joinete. Nezapomeňte taky dát follow na můj komunitní Instagram, kam dávám můj zákulisní život, takže pokud jste stalkers, tak určitě dejte follow a čekněte taky můj e-shop, touchgear.cz, kde už se velmi brzo objeví další produkt a ten vám tady právě, ten vám tady právě líkuju, takže stay tuned. Děkuji moc, že jste koukali, vidíme se v nějaké dalšího videa a mějte se pěkně. Zatím, ahoj.